Paráda. On zvládnu tady skvěle. Teď houpačka. Jde za první dobrou, paráda. Jako nic. Ty výkony zatím nemají chybu a vlastně téměř všichni se dostali do té druhé části celé tratě. Vodiňo! Dobrá, dobrá technika. Ale vypadá to, jestli ušetřil dost sil, tak pojď se připravit. Odpočiň si. Minuta 20 je za tebou. Času je dost. Drž se, skvěle. Se drž. Levá zaháknutá, jsi bojovník. Aj, škoda, škoda. Vypadal to